Já když jsem se začal probírat tím celým příběhem Dany a Emila Zátopkových, tak vlastně první mě do oka padnul tenhle neuvěřitelný okamžik, který se stal po maratonu. A já jsem najednou vlastně pod touhle fotografií viděl takový i to jejich trápení, který oni mezi sebou měli. Ještě jednou město. Vždy to běžíš po 15. Dokud to nepoběžím správně, tak to poběžím klidně i 100krát, Dano. Víš co? Tak si to měř sám. Žít v páru vrcholových sportovců, který na sebe trošku žádlej a přemýšlej o tom prostě, kdy mají mít děti a jestli mají mít. Ty nemáš radost? Mám. Mě neříkej. Zároveň je to strašně psychicky náročný. Každý si jde za tou svou kariéru a tvořej pár. Tak jsem najednou v tom viděl takovej moment smíření jejich a takový tý obrovský lásky, která mezi nima byla. Proto jsem se rozhodl pro tenhle moment to k němu směřovat v tom filmu a logicky z toho vyšlo, že se to stal hlavní motiv našeho plakátu.